Kamenická. Měla vždy dobré jméno, však také dostala velké věno od našeho slavného rodáka, skladatele Leoše Janáčka, skladatele Leoše Janáčka. Za ta léta ušla dlouhou cestu, nikdy nenavykla pyšnému gestu, stále dělá čest našemu městu v české zemi. Je jedinou mezi všemi. Je to tak, je to tak. Prostory má velmi pěkné, před budovou každý smekne, z oken slyší libé tóny, na klavírči, na varhany, fletu příšnou i zobcovou, housle taky komorňáky. O, to je radost, o, to je slast. A co pěvci, sboristi či jednotlivci, pějí hladce, jak je učí jejich rádce, rozvíjeti talent, který byl Bohem daný již před narozením. Jiným cílem této školy není, jistě ne, jistě ne. Proto milé škole přeji víru, lásku i naději, aby žáci, učitelé cítili se tu vždy skvěle, aby byla její hudba andělská bohoslužba. Toto vše a ještě víc já vám přeji z plných plic.
myšlenky na slavnostní koncert v Brně. Je to nemožné, řekla hrdost. Je to riskantní, řekl zkušenosti. Je to zbytečné, řekl rozum. Pojďme to zkusit. Potichu zašeptal srdce. Velké díky za srdce, které mělo tu odvahu a zašeptat naopak uspořádat slavnostní koncert v katedrále. Díky za srdce, které bojovalo za vznik školy, která dnes může slavit své 30. narozeniny. A tak ať chci nebo ne, jsem realista. Věřím na zázrak. S velkou radostí vás všichni vítám na slavnostním koncertě v 30. výročí založení Základní umělecké školy Pardubické. Každý z vás je srdečně vítán. Každý z vás je naším čestným hostem. Zvláštní poděkování za přítomnost patří paní magistře Kateřině Pernicové s manželem, která pracuje na oboru školství v Moravského kraji.
Thank you.
Skvělé pedagogy a moudré
sebe. Poděkovat všem, kteří od začátku vstupu naší školy školu podporovali a zasloužili se jakýmkoliv způsobem o její dění a činnost, všem, kteří na něm vstupili a v neposlední řadě naší paní ředitelce, pokradnou hodin za její působení 5 let na naší škole.